Ahoj, já jdu teď do práce, kde používám ořezávačku na purpěnu, ale takovou tu strojní nebo průmysl, nebo jak to říct. Takový ten nůž prostě. A pracuji tam šíleně rychle. Není čas, aby si ruka odpočinula, vůbec jako neexistuje. Ale ty ořezávačky jsou docela těžký, ale jsou fakt těžký na 8 hodin do rukou, to je prostě příšerný. A mají špatnou spoušť. Ta společnost se nám zařezává prostě do prstů. Navíc celý den to držet není moc pro ruku přijatelný. Chci se prostě zeptat, jestli tady není někdo, kdo by buď to vymyslel prostě nějakou skvělou takovouhle ořezávačku, která by prostě byla pro nás lehoučká a neničila by nám ručičky, protože to fakt strašně bolí. Kot ráno, když tou rukou hnete, to je ne vymyslet tu lepší ořezávačku, to by se nám i líp pracovalo, jo, a tohleto, takže jako tyhle ty ořezávačky, na některé místa se s nimi ani nevejdem, ale o to nejde, nám jde o tu tíhu, nám jde o tu spoušť a tohleto. Ta ruka fakt jako bývá i nateklá a není to příjemný. Tak jestli by to někdo nevymyslel, nebo alespoň, kdybyste mi někdo napsal do komentářů, jestli prostě nějaká taková ořezávačka je, která není kovová, která je prostě fakt jako lehká do té ruky a se kterou se dá 8 hodin v pohodě pracovat, protože tohleto, prosím pomoc. A kdyby byla ještě ke všemu trošku jako docela rychlá, tak by to bylo taky fajn, protože tam to jede fakt šíleně rychle, no to je moc tohle. Já bych chtěla, aby se prostě vyrábělo skladem a bylo by to prostě nejlepší a ne hrc s honem rychle. Ale pomalu, hezky, kvalitně. Ne, takhle. To je šílený tohle. To se prostě nedá, jo. To je hrozný. Povozte, prosím.